Pošta, nesu balíček pro... Pro mě. Ten je velký, ale nějaký lehkej. Knížka, takovej z plastu, to je na houby. Šlo by je nahradit právě těma houbama. Jedna česká firma teď za obaly z hub dostala naši ekologickou cenu. Dobrý nápad. Už 15 let podporujeme díky soutěži E.ON Energy Globe nápady, které pomáhají přenechat planetu budoucím generacím v co nejlepším stavu. E.ON. Dobrá energie, šetrná k přírodě.